Svobodné rádio Studio Lípa Praha uvádí pořad. V této sérii vzdáváme úctu a nejhlubší dík armádnímu generálovi a československému prezidentovi Ludvíku Svobodovi. Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u nového pořadu Studia Lípa Praha, který jsem nazvala Naši hrdinové. Tento pořad ve mně zrál delší dobu, ale stále jsem neměla název a pořád jsem přemýšlela, jak začít, kým začít, čím začít, jak se to má jmenovat a podobně. Až najednou bum, prásk, doba a situace si to vyžádali a teď už to jde ráz na ráz. Jistě jste všichni zaznamenali, jak nehorázně opět byl dehonestován jeden z našich největších hrdinů, a sice armádní generál Ludvík Svoboda. K tomu si za chvíli přečteme článek, který vyšel na různých serverech, ale já tady mám verzi ze serveru pokec24.cz. Takovéto podlosti a nehoráznosti nelze už déle nechat bez odezvy, takže alespoň my u nás na Svobodném rádiu budeme reagovat tímto způsobem a budeme si povídat o generálovi Ludvíkovi Svobodovi. Ono dobrého slova na internetu o něm moc nenajdete, takže já jsem si vypůjčila jeho knížku Z Buzulku do Prahy a z ní vám budu číst úryvky, protože celou tu knihu číst, ona je z roku 1974, takže zatím to ještě není 70 let od vzniku. Poradíme si s tímto způsobem, budu vám číst úryvky, je to nesmírně zajímavé, je to čtivé, je to báječně napsané, všem doporučuji, tu knihu ještě stále lze dostat v antikvariátu, abyste si ji zakoupili a začetli se do ní, protože nás to vrací zpátky do těch let, která prožili naši rodiče, naši prarodiče, a je to velice autentické. Ono samozřejmě čas mnohé rány někdy možná ani úplně nehojí, ale stírá je. A v tomto případě je obzvlášť důležité, abychom nezapomínali, abychom se nenechali manipulovat a klamat. A protože drtivá většina našich spoluobčanů už tuto dobu, dobu druhé světové války, nezažila, tak nejlepší, jak si ji připomenout, je číst vzpomínky z pera těch, kteří ji zažili a kteří přímo osobně se zasloužili o naše osvobození. Minule jsem četla v pořadu Archivy hovoří z knihy maršála Koněva. Slyšeli jste, jak se vyjadřoval o našem generálu a pozdějším prezidentovi Československé socialistické republiky Ludvíkovi Svobodovi. No a dnes si přečteme, jak všechny ty události prožíval
sám náš velký hrdina, armádní generál Ludvík Svoboda. Tolik na úvod, těch dílů bude několik podle toho, jak nám to vyjde, to teď nedokážu odhadnout. No a než začneme, výňatky z knihy Z Buzuluku do Prahy, z níž se také dozvíme všechny události, které souvisí s působením nejen Ludvíka Svobody, ale i jeho rodiny, tak nejprve vám přečtu článek, který se zabývá onou nehoráznou a neuvěřitelně podlou dehonestací nebo neuvěřitelně podlým útokem na tohoto výjimečného člověka. Přeji vám příjemný poslech a pustíme se do toho. Bude neuvěřitelná urážka našeho hrdiny generála Ludvíka Svobody v České televizi bez potrestání? Vážně už si Česká televize může dovolit urážet kde koho a kdykoliv, aniž by zasáhla rada RRTV a nevyrazila na hodinu Dvořáka i s jeho povedenou partičkou extrémistů a manipulátorů? Jak mohou v České televizi pracovat lidé, kteří neznají dějiny? Měli by redaktoři v České televizi znát hrdiny, kteří osvobodili Československo od nacistů a dokonce jednoho z největších, kterému nacisti poslali 17-letého syna do koncentračního tábora a kde byl ubit k smrti? Co je za morální zrůdu redaktor, který zlehčuje i smrt v koncentračním táboře syna Ludvíka Svobody v přímém přenosu? Nebo vážně neví, jak trpěla Svobodova rodina za naše osvobození, že si toto dovolí? Co potom ale v České televizi dělá? Přesně toto ve 22.16. 15.7.2020 redaktor České televize Jakub Železný řekl. Jak pendlujete na náměstí na Františku a mezi nábřežím, které se Bůh ví proč dodnes jmenuje po komunistickém prezidentu Ludvíku Svobodovi. A teď to píší v článku, tak to přečtu. A je to pravda. Protože ty šmejde bojoval, abys ho mohl urážet a osvobodil naši vlast, Českou a Slovenskou republiku, Československo. Vážně takový člověk může pracovat v České televizi a dívat se slušným lidem do očí? Jakub Železný je český novinář, rozhlasový a televizní moderátor, syn politika a mediálního podnikatele Vladimíra Železného a bývalé ředitelky společnosti France Kafky Marty Davus. Za tuto špínu by se měl Jakub Železný poroučet z České televize a generální ředitel Dvořák by se měl celému národu omluvit, jak je možné, že komunista nehrdina Petr Pavel je adorován lidmi, jako je Železný, a skutečný hrdina, armádní generál Ludvík Svoboda, který nasazoval život za naši svobodu, je tím, a nezlobte se, ale jinak to nelze nazvat, veřejnoprávním hnojem urážen a protupé nevzdělané. Po ustanovení České a Slovenské legie dekretem polského prezidenta ze 3.9.1939 byl jmenován velitelem výcvikového tábora v Lešné. Podplukovník Ludvík Svoboda od počátku roku 1942 organizoval v Buzuluku první československý samostatný polní prapor a 15.7.1942 byl ministrem národní obrany v Londýně jmenován jejím velitelem. Prosazoval aktivní účast jednotky na frontě oproti pouhé její symbolické přítomnosti. Prapor vyrostl v brigádu a v létě 1944 na první československý armádní sbor.
Pod velením Ludvíka Svobody bojovali českoslovenští vojáci u Sokolova v charkovské operaci v březnu 1943, při osvobození Kyjeva listopad 1943 a pravobřežní Ukrajiny. Od 11. září 1944 vedl československé vojáky v bojích Karpatsko-Dukelské operace na pomoc slovenskému národnímu povstání a při osvobozování území Slovenska. První československý armádní sbor osvobozoval Ostravu, východní Moravu a skupina tanků byla vyslána na pomoc povstalecké Praze. Výsledky bojové činnosti československého vojska v SSSR, jeho vklad do společného spojeneckého boje proti hitlerovskému Německu měly velký morální význam pro odboj okupované vlasti a přinesly československé exilové vládě zahraničně politické výhody. Armádní generál a prezident Ludvík Svoboda byl stoupencem slovanské vzájemnosti. Do boje proti německým okupantům byla zapojena i rodina Ludvíka Svobody. Manželka Irena organizovala odchod několika skupin důstojníků a poddůstojníků do exilu. Ukrývala ve svém domě československé parašutisty, účastnila se na záchraně a úkrytu vysílačky. Do odboje se rovněž zapojili syn Miroslav a dcera Zoe, rodiče manželky a její dva bratři. Po prozrazení se jí podařilo s dcerou uniknout zatčení a až do konce války se skrývat. 17letý syn i bratři manželky byli popraveni, její matka a Stratilová zavražděna v Ravensbrücku plynem. Ve Svatobořicích bylo vězněno 15 příbuzných manželů Svobodových a z růdy, jako je Jakub Železný, si dovolí urážet největšího českého hrdinu všech dob, který nám vybojoval svobodu jenom proto, že byl založen první československý armádní sbor na území Sovětského svazu, aby porazil společně s Rudou armádou nacismus. Žádám, aby byl po prošetření a ověření této urážky Jakub Železný z České televize exemplárně propuštěn a generální ředitel České televize Dvořák se omluvil nejen rodině Ludvíka Svobody, ale celému národu. Samozřejmě budu žádat RRTV o objasnění a veřejné vysvětlení, včetně dalších excesů posledních dnů. Teď se dívám, že ten článek byl převzat ze serveru skrytapravda.cz a hledala jsem podpis toho, kdo píše, že bude žádat vysvětlení, a žádný podpis tady nevidím. Ale každopádně každý z nás by mohl, pokud chcete, vážení přátelé, napsat dopis nebo dopisy na příslušná místa, protože bychom skutečně neměli tyto nehoráznosti dále už nechávat bez reakce, bez pádné odpovědi. A nyní už se začteme do výňatků z knihy Ludvíka Svobody Z Buzuluku do Prahy. Úvodem. Je to kniha o mladých lidech této země, řadových vojácích a jejich velitelích. Mnozí z nich k nám přicházeli do Buzuluku a později k brigádě a sboru a posléze k armádě neskušení a nevyzrálí. První dobrovolníci začínali s dřevěnými maketami pušek v rukou na cvičištích a o obtížích frontového nasazení měli jen mlhavé představy, ale jedno jim rozhodně nechybělo. Ctižádost vyrovnat se zkušenějším krasnoarmějcům a po jejich boku co nejvíce přispět k osvobození sovětské země i porobené své vlasti. Stálo je to mnoho potu a krve, než se z nich stali vítězní řidiči tanků, dělovodi, lovci v uvozovkách jazyků, samopalníci, radistky a ošetřovatelky, zruční minéři a spojaři, stíhači a bitevní letci.
hodně potu a krve, než vkročili na posvátnou půdu svých předků a než mohli slavnostně defilovat v květnových dnech 45. roku na památném staroměstském náměstí. Stovky a tisíce jich nedošly nebo se vrátili s nevyhojitelnými šrámy. Ale vrátili jsme se svědomím, že jsme svým dílem přispěli k vytvoření republiky nové, demokratické. Republiky, jejíž lid se po válce rozhodl jít cestou přestavby společnosti, cestou socialistickou a navždycky po boku přítele nejvěrnějšího a spojence nejspolehlivějšího, Sovětského svazu. Bojové mládí této republiky se zakalovalo v ohni těžkých bitev a nesčíslných válečných střetnutích. Bojovníci z východní fronty zůstanou navěky příkladem všem novým, nastupujícím generacím. I dnes je nám zapotřebí hrdinů a je nevýslovné štěstí, že naši mladí mužové a dívky nemusí své hrdinství dokazovat v takové situaci, jakou je každý válečný požár. Že mohou být každodenními hrdiny na poli práce a studia, že mohou v klidu, míru a šťastné naději užívat plodů práce a bojů generace svých otců a dědů. A já jsem hluboce přesvědčen, že kdyby se naše vlast někdy opět ocitla v nebezpečí, že by to byla právě naše mládež, která by znovu a průkazně dokázala obstát a osvědčit svou pevnost. Knížku svých vzpomínek jsem doplnil a rozšířil. Ne o každém z těch chrabrých, jimž jsem měl čest velet, se v ní dočtete. To však vůbec neznamená, že jejich osobního podílu na osvobození naší republiky je zapomenuto. A také ne každý, o němž píši, si stejně statečně počínal v poválečných letech, v neméně náročných bojích za náš nový socialistický stát. Dokáže-li čtenář, zvláště mladý, kterému především je kniha určena, najít v mých řádcích poučení pro svůj život, vzít si z těch, o nich špíši příklad a vzor, pak nebyla psána zbytečně. Je přece nesporné, že nejcennějším na každém hrdinství by mělo být to, aby pomáhalo k životu novým hrdinům i za jiných situací, než byla spáleniště, krvavé, líté boje. Naše krásná socialistická republika takové, právě takové lidi potřebuje. Ludvík Svoboda. To jsou slova nejen krásná, ale zároveň a hlavně naprosto přesně vystihují to, co potřebujeme i dnes. Potřebujeme mládež, která se bude zajímat a která se postaví za naši vlast. A potřebujeme hrdiny, potřebujeme, zoufale potřebujeme mít, oč se opřít, od čeho se odrazit, abychom znovu získali sebevědomí a znovu získali naši zem zpátky. Na tom vidíme, jak jsou takové knihy nadčasové a jak žádná velká věc nestrácí nikdy na významu. Žádná velká věc, žádné hrdinství, které bylo učiněno nezištně pro národ, pro druhé lidi, pro další pokolení, tak nikdy nestrácí na významu. Hrdinství a obecně dobré, kladné skutky našich předků jsou stále s námi a jsou stále živé. V národě to je a můžeme se k tomu kdykoliv vrátit a kdykoliv
z těchto činů čerpat sílu a odhodlání a odrazit se od nich nebo se o ně opřít v těžkých situacích, kdy my jako potomci našich předků bojujeme o svou vlast. Dnes, ať si to chceme nebo nechceme přiznat, bojujeme o přežití českého národa, o zachování našeho nádherného jazyka. Je to jeden z nejkrásnějších jazyků na světě, jeden z nejdokonalejších. A my jsme tady proto, vážení přátelé, abychom náš jazyk, naši zem a naši kulturu ochránili a aby se mohla znovu nadechnout celá naše zem, celý náš národ a po nezbytné obnově znovu začít vzkvétat tak, jak už jsme vzkvétali nejednou v historii a plody práce a schopností a dovedností našich lidí, to je další oblast, to jsou další skutečnosti, které jsou stále s námi a o které se můžeme v těchto těžkých a složitých chvílích opřít. Také pokud chcete najít něco o úspěších Československa na internetu, tak se zapotíte a nenajdete skoro nic. Všechno je to zlikvidováno, je to pryč. Měla jsem na mysli úspěchy hospodářské. Ale vraťme se k našemu velkému hrdinovi a k jeho knize Z Buzuluku do Prahy. První kapitola má název Osudný rok zrady a přečteme si ji celou, protože je to obraz toho, přesný obraz toho, jak celou tu situaci vnímal pozdější, tehdy ještě podplukovník, ale pozdější armádní generál Ludvík Svoboda. Ještě dnes bývá často kladena otázka, mohli jsme v roce 1938 republiku proti Hitlerovi ubránit, když francouzská vláda odmítla splnit smlouvu o pomoci Československu a ve svorné shodě s tehdejší anglickou i americkou vládou vydala naši vlast a její lid na pospas nacistickému Německu? Na tuto otázku lze odpovědět zcela kategoricky. Ano. Za pomoci Sovětského svazu jsme se mohli ubránit. Po osvobození jsem se zúčastnil procesu s hitlerovskými válečnými zločinci v Norimberku. Zajímal jsem se tam hlavně o to, jaký byl v roce 1938 poměr sil mezi Československou republikou a nacistickým Německem. Bývalý náčelník generálního štábu Wehrmachtu, generál polní maršál Keitel, před tribunálem prohlásil. V období Mnichova nebylo Německo na ozbrojený konflikt připraveno. Kdyby spojenci nechali ČSR v březnu 38. roku mobilizovat, nemohl Hitler obsadit ani Rakousko. A další Hitlerovi ministři a generálové před Norimberským tribunálem tvrdili, že kdybychom byli v září 1938 republiku bránili, nebyl by se Hitler s ohledem na těžkou situaci v Německu k útoku proti Československu nikdy odvážil. Máme po ruce další výmluvné dokumenty. Náš berlínský vyslanec zaslal tehdy prezidentu Benešovi tuto depeši. Hospodářství upadá stále rychleji. Mezi Hitlerem a čelnými generály i politickými činiteli jsou vážné rozpory. Německo odvrací hospodářskou katastrofu zvýšeným dovozem. Proti 36. roku dováží více jak 15krát tolik pšenice, 6krát více kukuřice a skoro 40krát tolik ovsa. Lidé si utahují opasky.
Ještě v předvečer katastrofy 19. září 1938 posílá z hlavního města Třetí říše československý vojenský ataše tuto relaci. Hlásím podle nejlepšího vědomí a svědomí žádné ústupky z naší strany, stát pevně. Poměr vojenských sil mezi Československem a Německem byl v 38. roce takový. 45 československých divizí proti 47 nacistickým. V závorce Německo nemělo v té době více divizí proto, že předtím tam téměř 15 let nesměl být podle Versajské mírové smlouvy uzavřené po první světové válce prováděn výcvik záloh. Teprve za 9 až 12 měsíců mohl Hitler jakž takž zorganizovat asi 80 neovšem plně bojeschopných divizí. Takže 45 československých divizí proti 47 nacistickým. 1582 československých letounů proti 2,5 tisícům nepřátelským. 469 našich tanků proti 720 fašistickým. 2 miliony vycvičených československých vojáků proti 2 milionům 200 tisícům německým. I neodborník z těchto počtů pozná, že do převahy alespoň dvojnásobné potřebné k úderu útočníkovi ještě hodně chybělo. K tomu je nutno dodat, že naše skvělá pohraniční opevnění byla dokonalejší než vychvalovaná německá Siegfriedova linie i než známá francouzská Maginotova linie. Na naše těžké pevnosti nestačily ani mohutné houfnice ráže 210 mm a těch měl Wehrmacht tehdy k dispozici pouze 23 kusů. Však si s těmito pevnostmi po obsazení pohraničí neuměli poradit ani nepřátelští ženisté. Sice naplnili bunkry trhavinami, ale železobetonové bloky našich tvrzí se neroztrhly. 10 našich vynikajících zbrojovek, nezapomeňme, že se v uvozovkách malé Československo v té době podílelo na světovém obchodu se zbraněmi 40%. 40% na světovém obchodu se zbraněmi. Bylo schopno měsíc co měsíc dodat armádě 1600 těžkých a 3000 lehkých kulometů, 130 000 pušek, 7 000 granátometů, 200 děl a několik set tanků a letadel. V září 1938 jsme měli kompletní výzbroj a výstroj pro 50 divizí. Z projevu Adolfa Hitlera z 28. dubna 1939 vyplývá, jaká obrovská válečná kořist padla tehdy nepříteli do rukou. Chci, abyste si udělali alespoň představu o téměř astronomických číslech týkajících se tohoto mezinárodního skladiště výbušnin, rozuměj Československa. Položeného ve střední Evropě. Od okupace země jsme se zmocnili a bezpečně uložili 1582 letadel, 581 protiletadlového děla, 2175 děl lehkého a těžkého dělostřelectva, 735 minometů, 468 těžkých tanků, 43 876 kulometů, 114 000 pistolí, 1 020 000 pušek, 3 milionů granátů, miliardy pěchotní munice.
Snad tento výčet postačí k důkazu, že bezbranní jsme nebyli a opuštěni jsme také nebyli. Pravda, Francie a Velká Británie tenkrát se souhlasem americké vlády zpřetrhaly své spojenecké svazky a domnívali se, že obětováním Československa zachrání světový mír. To oficiálně. Ve skutečnosti však chtěli jejich vlády ponechat Hitlerovi volné ruce, aby se obrátil nikoli proti nim, nýbrž na východ, proti Sovětskému svazu, jehož existence se Západu zdála mnohem nebezpečnější. A pro dosažení tohoto cíle pomáhali Hitlerovi zejména vlády Velké Británie, Francie a USA vytvořit všechny předpoklady. Touto politikou zavinili, že se Hitler zmocnil téměř celé Evropy, že států, které porobil, náležitě využil k vybudování své vlastní velké armády a že s touto mohutnou válečnou mašinou bez vypovězení války zákeřně napadl 22. června 1941 Sovětský svaz. Což pak by byl Hitler dosáhl tak obrovských úspěchů, kdyby byly vlády kapitalistických států na západě přistoupily v letech 1938 až 39 na nesčetné návrhy Sovětského svazu a učinili spolu se sovětskou vládou společná opatření proti německé agresi? Nikdy. To však nebylo v plánu jejich vysoké politické hry, podle něhož měl být Sovětský svaz jako socialistický stát ve druhé světové válce zničen. Třídní zájmy Daladierů a Chamberlainů v boji proti prvnímu socialistickému státu světa vedly k ústupkům Hitlerovi. V roce 1938 jsme tedy nebyli sami a nebyli jsme opuštěni. Byl s námi plně a bez výhrad Sovětský svaz. Tehdejší komisař zahraničních věcí Maxim Maximovič Litvinov navrhoval jménem sovětské vlády krátce po Anšlusu Rakouska společný postup demokratických států proti rozpínavosti nacistického Německa. Sovětská diplomacie otevřeně označovala postup Chamberlaina a Daladiera i jejich anglo-francouzské ultimátum československé vládě za zradu na našich národech. Prezidentovi Benešovi se dostalo od sovětských diplomatů ujištění, že může vzít v úvahu možnost války s Německem i bez účasti Francie s výlučnou podporou SSSR. Nejednou mu bylo navrženo, aby předložil československou záležitost k posouzení radě nebo valnému shromáždění společnosti národů. Cílem všech sovětských diplomatických doporučení a návrhů bylo nevynechat jedinou příležitost k boji proti rozpínavosti Německa a získat pro zákrok proti agresorovi optimální podmínky. Avšak protagonisté politiky ústupků nebrali sovětské nabídky v úvahu. Nevzali a ani nechtěli vzít na zřetel doporučení sovětské vlády, aby Francie s Anglií uvážily možnost urychleného svolání konference tří velmocí, která by Hitlerovi ukázala jejich společnou sílu a přiměla ho uznat demokratické řešení národnostních věcí v Československu při plném respektování suverenity naší republiky. Tím vším, ale především skutky, Sovětský svaz dokazoval našemu lidu, že nemusí ani na chvíli pochybovat o spolehlivé věrnosti svého spojence. Moskevská vláda byla připravena poskytnout nám vojenskou pomoc. Ubezpečila prezidenta Beneše i jeho vládu, že Rudá armáda pomůže Československu i tehdy, kdyby Bekovo Polsko a Královské Rumunsko odmítli povolit sovětským ozbrojeným silám průchod svým územím. Do oblastí přiléhajících k našim hranicím byly soustředěny značné vojenské síly Rudé armády. Jak uvádí maršál G.K. Žukov ve svých vzpomínkách, k
okamžitému zásahu v náš prospěch bylo připraveno na 40 divizí. Ve stavu bojové pohotovosti byly tankové útvary, jakož i značný počet leteckých jednotek, které měly k dispozici 5000 bojových letounů. Do Prahy byli vysláni letečtí důstojníci a specialisté, kteří u nás měli řídit přistávání letounů a parašutistů Rudé armády. Ale Beneš a jeho vláda neměli o pomoc Sovětského svazu nejmenší zájem. Beneš nejen nepožádal moskevskou vládu o pomoc na základě smlouvy, kterou sám jako ministr zahraničních věcí 16. května 1935 podepsal, ba co víc, nabízenou pomoc Sovětského svazu nepřijal. Bál se v uvozovkách bolševizace Československa, proto pomoc SSSR odmítl. Nemohu si vzít na odpovědnost pustit bolševiky do Evropy, prohlásil, ještě než se vzdal prezidentského úřadu. Neobrátil se však ani na tehdejší Společnost národů. Ve svých pamětech to v uvozovkách vysvětluje tím, že již nechtěl do vývoje událostí zasahovat. Ale o 5 let později jede do Moskvy, aby byl přítomen podepsání nové smlouvy s touž bolševickou vládou. Do té doby padlo hitlerovským katanům za oběť 200 tisíc našich lidí a do konce války se toto hrozné číslo zvýšilo na 360 tisíc mučedníků. Kdybychom se byli v září 1938 postavili nacistické Třetí říši na odpor, asi by naše ztráty nebyly tak velké. V tom je Benešova vina, která se nedá ničím odčinit a kterou nemůže smazat ani čas. Ke škodě našich národů nebral při svých rozhodováních na zřetel a ani nerespektoval sovětské návrhy a nabídky. Aby doktor Beneš zabránil rozhořčenému lidu zasáhnout, jmenoval v kritických zářijových dnech předsedou vlády místo velkoagrárníka Hodži armádního generála Syrového. Lid spatřoval v jeho jmenování odhodlání vlády bránit se a říkal si, voják se stal předsedou vlády, jistě republiku Hitlerovi bez boje nevydá. Prezident vyhlásil všeobecnou mobilizaci a ta dopadla skvěle. V několika málo hodinách po vyhlášení mobilizačního rozkazu stála naše armáda na hranicích v opevněních, připravena i s lidem bránit rodnou zem proti Hnědému moru. Část vojsk stála na hranicích už od doby částečné mobilizace, provedené v květnu 1938. Náš lid i armáda byli připraveni přinést největší oběti. A tu najednou slyšeli občané naší republiky zvláštní hlášení Československého rozhlasu, v němž jménem prezidenta a vrchního velitele branné moci promluvil generál Syrový. Oznámil, že se proti přesile nedá nic dělat a že on jako předseda vlády nepovede lid na jatka. Toto prohlášení učinil také před 10 000 zástupem Pražanů na Pražském hradě. Generál Syrový se tehdy přinejmenším mýlil, když hovořil o přesile na straně nepřítele. Ano, přesila existovala, ale byla to přesila na naší straně. Poměr sil 85 divizí našich a sovětských proti 47 divizím hitlerovským znal dobře nejen prezident Beneš, ale i generál Syrový jako předseda vlády, neboť byl vysokým vojenským hodnostářem a takováto primární otázka mu musela být naprosto jasná. V Mnichově 4 velmoci rozhodly o postoupení území
pátého státu. Československo se stalo první obětí imperialistického spiknutí, na němž se svorně podíleli všichni účastníci Mnichovské dohody, přestože každý z nich sledoval své specifické cíle. Toto spiknutí bylo overturou k nejstrašnější válce, jakou dosud lidské dějiny poznaly, k masovým vraždám, koncentračním táborům, plynovým komorám. Aktéry této nejhanebnější politiky nelze soudit s ohleduplností. Dne 30. září v ranních hodinách se ze stanu hlavního velitele Československé armády ozval správný a rozhodný hlas. Armádní generál L. Krejčí při rozhovoru s předsedou vlády generálem Syrovým ultimativně oznamuje vládě, jestliže vláda přijme mnichovský diktát, on a armáda ho nevezmou na vědomí, budou bránit republiku a hlavní velitel nevydá armádě rozkaz, aby ustoupila od hranic. Prezident Beneš povolal generála Krejčího do Prahy, aby ho přiměl k pořádku a ke kázni. Přesvědčoval ho, že je nutno požadavky z Mnichova akceptovat. Generál Krejčí se bohužel podřídil. A tak dne 30. září 1938 přijímá prezident Beneš a jeho vláda mnichovský diktát a hlavní velitel generál Krejčí vydává armádě rozkaz, aby ustoupila od hranic a aby vydala pohraniční oblasti bez boje nepříteli. Ve stanu hlavního velitele byli shromážděni generálové a vysocí důstojníci, velitelé armád a sborů a netrpělivě čekali, jak se Krejčí u Beneše rozhodne. Když se dozvěděli, že i on podlehl, vyzval náčelník operačního oddělení plukovník Pták, byl za okupace popraven, přítomné, aby se někdo z nich ujal funkce hlavního velitele a aby dal rozkaz k boji. Prohlásil, že nového hlavního velitele bude podporovat nejen štáb, ale i drtivá většina obyvatelstva. Bohužel, mezi těmito vysokými vojenskými funkcionáři se nenašel ani jediný statečný generál, který by v té kritické, osudové chvíli převzal tuto odpovědnou funkci. Velezrada naší buržoazie byla tedy dokonána. Když v minulosti bránila naše vojska s lidem svá vydobytá práva, prohrávala pouze zradou pánů nebo nejednotnosti ve vojsku samém. A tak to bylo i v době Mnichova. Armáda i lid byli jednotní, byli připraveni bránit republiku, ale zrada jim v tom zabránila. A to zrada na místech nejvyšších, na prezidentském stolci a ministerských křeslech. Naše historie tak odstrašující případ ještě nezaznamenala. Pak si Beneš pozval představitele politických stran a oznámil jim přijetí kapitulace. Jediný, kdo vznesl ostrý protest, byl Klement Gottwald. Jménem komunistické strany Československa prohlásil: nesouhlasím s vámi, pane prezidente. Bosí a bezbraní Habešané se bránili proti Mussoliniho tankům a letadlům a my se podrobujeme. Jen se podívejte, jak se brání španělský lid. Máme skvělou armádu, národ jde s námi a je jednotný. Ještě nyní by se měla ukázat naše síla. Ještě není pozdě. Mnichovské požadavky by se neměly přijmout. Letáky z té doby podávají podnes svědectví o tom, že komunisté žádali, aby Československo přijalo nabízenou sovětskou pomoc a aby byla ustavena vláda rozhodné obrany republiky, která by se opřela o demokratické strany a armádu. Jenomže pro vládní koalici byla účast komunistické strany v rozhodování o osudech republiky nežádoucí.
Prezident Beneš a vláda generála Syrového kapitulovali, zradili. Opustili a zaprodali náš lid v době nejtěžší, jakou kdy naše národy v celé své historii prožívaly. Vydali nás úhlavnímu nepříteli, hitlerovskému nacismu. Následovalo 6 strašných let temna, horších než ono středověké. Nejlepší synové a dcery našich národů byli žalářováni, mučeni a vražděni. Naše krásná a bohatá vlast byla drancována, vykrádána a systematicky ničena. Když jsem prostudoval dokumenty z let 1938 až 39, dospěl jsem k nezvratným závěrům. Kdyby bývala na podzim 1938 vypukla mezi Československem a fašistickým Německem válka, nebyli bychom poraženi. Naopak, za pomoci Sovětského svazu bychom byli republiku ubránili a nikdy bychom asi neměli tak velké ztráty, jaké naše národy utrpěly za 6leté poroby, vždyť v hitlerovských žalářích a koncentračních táborech bylo ubito a umučeno kolem 360 tisíc Čechů a Slováků. Obsazením českého pohraničí mnichovský diktát neskončil. Polofašistické Polsko uchvátilo oblast českého Těšína a Javorinu. Fašistické Maďarsko okupovalo krátce poté zakarpatskou Ukrajinu a jižní a východní část Slovenska. Klerofašistická vláda zrádců slovenského lidu Tisa a Tuky, která se utvořila za pomoci Hitlera a jeho kabinetu 14. března 1939 v Bratislavě, roztrhla za Führerova požehnání Československo na 2 kusy. Nastaly zlé časy těžkého a nebezpečného boje proti nenáviděným okupantům. Do čela tohoto gigantického zápasu se postavila Komunistická strana Československa, která k tomu svým dlouholetým bojem za práva pracujících v předmnichovské republice a svým neohroženým vystoupením ve dnech mnichovské zrady měla jako jediná politická strana plné právo a také plnou podporu nejširších mas. Tak vážení přátelé, to je první kapitola, nebo byla první kapitola z knihy Ludvíka Svobody z Buzuluku do Prahy, která byla vydána v roce 1974. Kapitola má název Osudný rok zrady a díky ní jste měli možnost seznámit se s tím, jak celou tu situaci viděl člověk, který prožil tu válku celou, první část u nás v Československu, o tom si budeme povídat příště, a potom v Sovětském svazu v Buzuluku a dál už na bojištích druhé světové války. Názory na tuto otázku se liší, zda jsme se měli bránit nebo neměli. Nicméně tady je autentický, předpokládám, že upřímný pohled a názor člověka, který totiž mimo jiné na rozdíl od jiných tou válkou prošel, který bojoval, který se se svým útvarem účastnil těch nejtěžších bojů. Je to názor člověka, který byl přímo u toho, ať již zprvu u nás v Československu, nebo potom v Sovětském svazu, a protože jednal, a trvalo to poměrně dlouho, o možnosti vytvoření prvního československého praporu v Sovětském svazu, tak přesně věděl, co se dělo v té době, jak probíhala jednání. Zkrátka a dobře, on byl u toho. Nepředpokládám, že by takový člověk, jako byl pan generál
a náš pozdější československý prezident Ludvík Svoboda ty události nějak upravoval. Možná, že, ale ani to si upřímně řečeno nemyslím, ale možná, že někde přidal, přitlačil trošku víc na pilu, když hovořil o zásluhách komunistické strany. Ale co se týká reality, fakt nebo faktů a těch událostí, jejich popisu, jak probíhaly, tam jsem přesvědčená, že je pravdivé a sedí každé písmeno. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer a doufám, že tyto informace nebo tyto připomínky a vzpomínky na velké lidi naší minulosti, na naše hrdiny, vám přinesou tu tolik potřebnou vzpruhu a oporu v našem nesnadném boji o přežití našeho národa a kultury a o udržení a zachování našeho území, naší krásné vlasti, našim potomkům. Myslím si, že každé takové vzpruhy je nám velice, velice potřeba. A když to dokázali naši předkové, tak to dokážeme taky. Vážení a milí přátelé, to už je z tohoto pořadu všechno a následuje kulturní večer.